Pojďme si rovnou říct, co za potvorky ty viry teda jsou. Tak začneme tím, že vědci se tak úplně nemůžou shodnout, jestli jsou viry živé organismy nebo patří do neživé přírody, respektive, že jsou někde mezi. Tak to nezní úplně slibně. Ale nepropadej pesimismu. Víme toho o nich hodně. I jak s nimi bojovat. Jestli jsou živé, to se těžko posuzuje, protože viry jsou speciální tím, že nemají buňky. Ani jednu. Celý virus tvoří genetická informace DNA nebo RNA, která je obalena v bílkovině neboli proteinu. Tato schránka se nazývá kapsida a může mít ještě další obal z lipidů a proteinů, které tvoří různé tvary. Podívej. Jak různě mohou vypadat ty jednotlivé viriony. Jako vlákna, koule, míček s bodlinkami nebo mimozemský pavouk. To je komplexní tvar některých bakteriofágů. Což jsou viry, co napadají bakterie. Viry se totiž specializují na to, na koho útočí. Na bakterie, na rostliny nebo na živočichy a s nimi tedy i na nás, na lidi. A některé viry dokonce napadají jiné viry. Těm říkáme virofágy. Jsou to malé viry, které napadají hostitele společně s velkými. Ale i když říkáme velké, naprostou většinu virů můžeme pozorovat pouze elektronovým mikroskopem. Běžným bychom je neviděli. Například takový virus chřipky měří asi jen 100 nanometrů. A dokáže natropit tolik neplechy, co? Ale viry se nedokáží množit sami, když teda nejsou ani buňky, že? K tomu právě potřebují buňku hostitele, aby se mohly replikovat. Když už je virus v těle, tak se naváže na receptor na povrchu buňky, odemkne ji a vnikne dovnitř. Přitom uvolní svou genetickou informaci a přeprogramuje jako počítačový virus buňku k tomu, aby svoji výbavu využila k vytváření kopií virové genetické informace a syntéze jejich proteinové schránky. A na závěr je obalí membránou, pokud jde o takový typ viru a Uvolní tyto replikanty z buňky ven. A ty pak napadají další a další buňky v těle, a celý proces se dál opakuje. Viry se mohou uvolňovat tím způsobem, že buňka praskne a uvolní jejich pomnožené kopie ven, nebo se viry uvolňují postupně, dokud buňka nezahyne. A nebo viry zůstávají v buňce schované, třeba jen v podobě jejich genetické informace a čekají na příležitost pro svou aktivaci. A tu hostitelskou buňku, to, že jí virus využil ke svému množení, může trvale poškodit, ale nemusí. Ale taky to může úplně zničit nebo dokonce tím přeprogramováním spustit zhoubné bujení. To způsobují viry onkogení, které u lidí vyvolávají rakovinu. A jak se mi takový virus dostane do těla? Různé viry různými cestami. Některé přes respirační trakt při vdechnutí, to jsou viry, které se z hostitele vylučují a přenášejí kapénkami, jako třeba chřipka nebo SARS-CoV-2 nebo také trávicím traktem, když něco sníš nebo ve špatných hygienických podmínkách zvíkalů a kontaminované vody. Jiné viry se do těla dostanou přes porušenou kůži, kousanci nebo injekcemi jako vsteklina nebo žloutenka typu C. A nebo také sexuální aktivitou jako HIV. Některé virové infekce přenáší třeba komáři, například virus Zika nebo klíšťata virus klíšťové encefalitidy. No a jako by toho nebylo dost, tak viry ještě mutují. Když se v buňce replikuje genetická informace, tak může dojít k chybám, někdy to vede k oslabení viru, někdy ta mutace virus posílí a on je pak infekčnější a nebezpečnější. A nejnebezpečnější jsou rekombinace mezi viry. Taková ptačí chřipka obvykle nemůže přeskočit na člověka, ale může napadnout prase a když se v něm skříží s lidské chřipky, humanizuje se a takto potom dokáže infikovat i člověka, který má proti tomuto novému mutantovi často jen nízkou obrany schopnost. To dá rozum, když se s něčím takovým ještě nikdy nesetkal, že? Právě nové kmeny geneticky zmutovaných virů, které se ukážou jako výjimečně životaschopné v tom, jak rychle se replikují a šíří mezi hostiteli, způsobují epidemie nadstandardní výskyt onemocnění v dané oblasti. A když se ta epidemie rozšíří přes hranice států nebo dokonce světa dílů, tak to už mluvíme o pandemii a pandemie jsou přímo návazné na pohyb lidí ve světě. Pravé neštovice a spalničky byly zavlečeny na americký kontinent krátce po příchodu Krištofa Kolumba a zdecimovaly původní obyvatelstvo Mexika a Peru. Pandemie španělské chřipky pravděpodobně rozšířili vojáci vracející se domů z první světové války. A následky na životech stoupaly k číslu 50 milionů mrtvých. Násobně více než za celou válku. A to bylo ještě v době, kdy globální přesuny lidí zabrali docela dost času. V současnosti, kdy je možné se dostat na opačný konec světa v řádu hodin, roste populace měst, a celý svět je mnohem propojenější, tak akceleruje také pandemické šíření virů. Jak se to ostatně stalo, třeba s pandemí viru SARS-CoV-2? A jak teda proti virovým pandemiím můžeme bojovat? Zásadním krokem, jak jsme i zažili, je snaha zamezit šíření přes hranice i v rámci dané populace omezením setkávání lidí a karanténou. A co může dělat každý, je dodržovat hygienická nařízení i posilovat vlastní obrany schopnost vůči viru. No jo, ale co když už se tím virem nakazím? Léčba virových onemocnění je velmi složitá. Vůbec na ní nezabírají antibiotika. To už je ostatně v tom názvu bio, protože viry nejsou živé, alespoň ne tím klasickým způsobem. Máme možnost podpůrné léčby příznaků a u některých virových infekcí se užívají antivirotika neboli virostatika, k jejíž vývoji zásadně přispěl český profesor Antonín Holý. Nejlepší obranou, jak nějaký nebezpečný vir, ale úplně vymítit, je proočkovanost celé populace, což následně zásadně omezuje možnost jeho šíření. To se povedlo třeba s pravými neštovicemi. Při očkování se do těla vpraví oslabený virus, který se nedokáže šířit tak, aby způsobil onemocnění, a nebo virus, který je usmrcený, či třeba jen kousky viru. To natrénuje imunitní systém tak, aby když pak do těla vnikne skutečný divoký virus, tak se dokáže ubránit. Moderní vakcíny proti COVID-19 dokonce neobsahují ani samotný virus, ale takzvanou M pomlčka RNA, M jako messenger, tedy poslíček, který přinese buňkám zprávu o spike proteinu. To je ten výstupek viru, kterým si virion buňku odemiká. Vakcína naše tělo naučí, jak tento spike včas rozpoznat, vytvoří protilátky, které zabrání tobu, aby virus tento klíč využil k odemčení a otevření své hostitelské buňky. Tak řekl jste moc hezky. Teď ještě budeme doufat, že nám za ty obrázky v Biologickém centru Akademie věd, kde se výzkumem virových nákaz zabývají, neutrhnou... A nebo chaparro,